Tak, čau lidi, v Kauflandu je novinka a je tam novinka tyhle ty mimoní vajíčka, je to v akci a můžete kupovat, jo, a my si jdeme prozkoumat, co v nich je. Bude trošku aj fůha, než je otevřu ty vajíčka, tak a nebudu dál zdržovat a jdeme na to. Tak si to otevřeme. A máme tady hnedka první vejce. Tak si ho jdeme otevřít, akorát jo tady. První šlo otevřít rychle. Já to dělám vždycky ze spodu. Ne, těžko se. Bo já už jsem jedno takové měla. Ale v tomhle teďko nevím, co bude. Opa. Tak. Teďko, co tam máme? Klasický sušenku. To si potom dáme na samolepku. A puclíky, které si nakonec postavíme. Počkejte, chvíličku. Co to tu tady tak se stavují, víte? To nejde, protože mě zavřít. Nechápu, jak to zavírají. Jdeme na druhé vejce. Tak. Co se to dělá tady? Tohle už bude těžce. To se mi... už. Dobře. Tak ještě to nemám. Ještě není OK. Už. Proč to jde tak těžce? Tak se v tomhle. Tuhle věcičku jsem měla i minule. Tady zde naštvala. Zase samolepku. A sušu. Tak. A tak. Teď jdeme na poslední vejce. Zahodíme na bordel. Tak. No, dobré. Tahle vejce. Jo, počkat, když otevřeme to vejce. Tak tady mám nabídku. Budu prodávat náš pod soudem. Jo, tady jsou to samolepky z těch mimoní zrovna. Budu pod soudem prodávat náramky, můžete si do komentářů napsat, jakou barvu chcete. Pod soudem, pod labužníkem a možná i u Bílého domu. Můžete, pokud mě máte rádi a chcete si koupit, to je jakoby můj merch. Můžete si koupit a jestli mě fakt máte rádi, tak mě můžete vidět a domů všechno na tom přečešeme u mě vyběratel. Tak má slevu 2 koruny a budete mít své vlastní korunu. Tak, jdeme pokračovat. Tak. Kdo mě má moc rád, můžeme napsat do komentářů. A jako nenutím vás. Možná mě máte rádi, ale možná se stydíte. Nebo jako to stydíte, jsem teďka nemyslela zle, jo? Neberte to jako bezvýznamné. Jako já vás mám ráda. Chci vám poslat jakoby srdíčka všem. Takže můžu... No, to není, jo? No.
Dobře, já už jsem jeden takový měla, podobný ale. Jsem měla taky puclíky předtím, řetízek, prostě ten na to, ty mám tenhle. A mám novou věc, takže jedna věc není nová. Tohle jsem si už včera rozbila. Já prostě jsem to nějak z toho vyrvala a to dole tam není. Tak pokračujeme. Máme tady tuhle samolepku, která je asi z Jápadu 2. Jo. No to je mimo ní 2. Takže se soušu. To si nakonec všechny dáme. A nechci tolik sladkýho. No. Takže teď jdeme na druhé balení. Počkej, já zase to spojím jenom, víte? Pěkně to rozložím. Je to nuda, ne. Chci si poslouchat písničku, ale prostě už si nezahrám, takže taky. A s váma to je zábava, to musím říct pravdu. Tak jdeme na další. To máme hnedka. Tohle mě zajímá, co bude. To mě štve. Jej. Tak. Fuj, smrdí, tak musím říct. Klasicky sušu. Máme. Teď klasicky samolepku. Jestli je potom nějaké dám na to. A samozřejmě nesmí chybět přívěšek. Ale to je ten dobrý, toho mám moc ráda. Nice. Ten je cute. Ten se mi líbí. Potom vlastně nic. No. Další vejce je na řadě. Slyšíte to? Vůbec nevím, co tam bude. Asi myslím, že tohle tam bude. A ještě nevíme co, tak je hádám. A nechci mít na to. To se mi povedlo. Nice. V pohodě. Tak máme tu opening, teda 6 vajec. Za mě jako dobrý. Vlastně jako kdybych si to nečekala. A tuhle samolepku už mám. Ej, spadla mi na zem. Kde je? Já chci vám ukázat, jestli nemusím si připomenout. Jo, to tam mám. To tahle. Nice. Rovnou, že máme z něho i tohle. Super.
Jdeme na poslední vejce. Pad. Pěkný odpad. Já jsem to jako předtím otevírala špatně a pak jsem zjistila, že to je až tady to otevírátko a ne tady. Já tupá hlava. No teda, to jsem otevírala včera mě nenapadlo to natočit. Ale dobré. Když nemám písničku, tak se aspoň zpívám. Postavíme si dneska 2 puclíky. A když vám aspoň postavím tam ty puclíky, jo? Tak takovou hezkou samolepečku. Tak. Teďkám puclíky, jako vždy. Cookies. Teda myslím, že to je cookies. Nevím, co tam můžou dát ještě. Jak než minule to cookies. Můžete hádat do komentářů. Tak ale teď vyberu, co teď, jestli puclíky nebo šuši. Tak jdeme si to vybrat. Puclík a tady šušu. Ne, to musím dát do tohohle. A budu slibovat, že se nedívám. Chci dát do vysokého. Má šanci v tom malém. To nechápu, to strašně štve. Nedívám se, nedívám. Až teď. Tak vybírám samozřejmě pravou. Puclíky. Takže šušem nakonec. Teď si to všechno dáme na bok. A vezmeme si jenom puclíky. Druhé puclíky. Takhle. Druhé. Třetí puclíky. Tak. Dáme si otevřít. Tam dáme se váží. Tady to měla ty vajíčka ještě. Tak jo, dobře. Tady mám. Vypadají zajímavě. Teď vysypeme ty druhé. A bude stavět postupně lidi, nebojte se, nebojte. Jo? Nevím, proč to dávají ve dvojce, pak to rychle zjistím, jak to. Tyhle jsem si předtím rozložila, vám jsem, no, to jsem na začátku říkala, že jsem to netočila včera. Nevím, co jsem, možná jsem provázela dobrá youtuberka. Já si myslím, že se jakoby snažím dost. Jo? Doufám, že si tak myslíte, že se snažím jakoby dost dělat, abyste mě měli rádi. A nechci žádný hejty. Jo? Nebo o tom
se nebavme. Jsem dobrá, když mám už, jo a chci vám strašně poděkovat, že jste mi dali 135 odběratelů. Moc vám děkuju. Předtím, jak jsem natáčela to video, že vám děkuju za těch 70, tak jsme mi za den, přímo za ten den, hnedka už dali 100, nebo 90, nebo spíš 80 a potom jste mi dali 100, to nechápu, jak, proč, jestli to za to můžou ty like nebo ty jiné videa, vůbec to nechápu. Tak nejprve si poskládáme ty dole, tyhle žluté. A musíme zjistit ty konce, nebo jak by probíhá. To asi bude takhle. Takže to bude nahoře. Určitě to bude nahoře. Nice. Tak. Jo, teď tohle. Tak vám ukážu, jak ty všechny podlíky vypadají. Všechny 3. Tyhle podlíky zrovna nenávidím, protože oni se snadno rozkládají. Tak a teď chybí poslední 2 kousky z toho prvního, že ne posledního. To bych neudělala tak rychle. Já vám to všechno ukážu potom. Takže máte potom ukázáno, jak to podslíky vypadají. Jo. Už to mám. Je jenom nesání, nepamatuju, jak tyhle podslíky vypadají. I když jsem nestavila. To je mě velký trapas. Nejdříve teda kraje. To dělám vždycky. Jo. První bude tenhle. Yes. A další bude tenhle, ne? Já mám další. Dobře, tak další nemám. Musíme najít to mé. Jo, tady je mé. Nice. Teďko máme tady tenhle, ne. Ty... Pardon, že jsem teďka mlčela. Já jsem si úplně říkala. Co to dělám? To jsem si říkala. Tak. Jako už skončila a ty potlíky. Teda ty písmenka ještě pokračují. Jo. Ještě má celkem dlouho. To nevadí. Já vlastně dělám dlouhé videa přes tablet, protože na počítači nám nehraje zvuk, takže nemůžu už natáčet videa. A hlavně nevím, jak natočit na tabletu, tak aby se mě tak nehýbalo, aby to nemusela natáčet jakoby to.
Koukejte, mám novou hračičku, kterou jsem dělala pro moji kočičku, i když jsem na ně alergická. Mám ráda košičky, takže snad se s tím bude hrát, že mám ráda. Dělala jsem jim tam trošku bezlík a tohle tady má Maria. Jakoby chápete, to je taková hop, nebo jakoby čumí to prostě uhýbat, ať to chytá. Chápete mě? Tak. Tak. Poslední, já se nechybí jen 2 kousky. Jej, tak ten asi bude patřit tady. Jo, už jsem si konečně vzpomněla, jak to bude vypadat. Už na konci jsem to normálně vzpomněla. Tak druhé máme hotovo a teď jenom třetí. Postavit to už bude prča. Jaká prča. Jsem chtěla říct lehké, jo? Ne prča, ale lehké. Jsem nechtěla říct. Ježiši, to je prča. Tak, sránový. To jsem nechtěla říct. Teď si zpívám blbost. Dynamite, Grow song tutorial. Kaka! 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 Opatrně, nehodím ani jen vejcat. Je v pohodě, koukejte na to. I počkat si jenom chvilečku. Jo, tady to máte. Takhle to vypadá. A teď si jdeme pomocnout. Na nějakých těch sladkostech. Jenom mě se škrápal, víte? No vlastně, tam sušenka jako předtím. Koukejte, taková mini cute sušenka. Taková docela dobrá. Za tenhle přívěšek jsem nejvíc ráda. Tenhle je takový hezký. Je tak tlustý a tlustý. Jsou skvělý, protože náhodou oni jakoby jsou slizký. Jsou roztomilí. Teda jenom někteří. Jsou roztomilí. Někteří jsou roztomilí a taky někteří jsou prostě fajn, pokud není nafněný.
Tak jdeme vyhodit odpadek. Nejde, ne. To je děs. Tady ten odpadek. Stěhovat. Jdeme to vyhodit. Jedna ruka volná. Krouží. A druhá ruka volná. Tak. Opička má hlad. Nasypá takovou maličkou svačinku na dobyčce. Na dobyčce. Speciální na to. A budeme se koukat jak papa. Tak já jí to nachystám. A zatím, papa, pak se vám ozvu. Nechal jsem to opičce tady. Za chvilku si doufám, proto přijde. Teď budeme chviličku ticho. Tak už papa, takže super. A teďka si budu dát, no, musím si taky nabídnout. Můžu, opičko? Díky. Neboj se, opičko. Nosím ti dva oblíbený. Neoblíbený. Já má taky zaoblíbená. Tady je má to. Opičko, ne. Určitě to budu držet. No, ona to nechce. Tak to si vezmu. Tady jsem snědla. A je výborná. Jestli chcete taky. Tak bych vám ráda udělala, víte co? Kdybyste byli jako malí, a ne tak ještě velcí, tak bych udělala letá dílko šup do pusinky. Aha, nejde. Koukneme se jen na opičku. Papa. Papa hezky jako já. Hej, hoši, vymaní, to musím na vás. Musíme se zkamarádit. Tady všechny máme. Musíme najít, proto je na ukazováčku.
A asi už žádný part 2 nebude. Akorát bych si musela zaplatit sama. Bo to jsem si koupila. Za pajíčkou vlastně. Tak s tím páčko.